Jmenuji se Libor Michálek a rád bych vás požádal o podporu v prezidentské kandidatuře. Službu naší vlasti, vám, občanům, považuji za své poslání. Ctím hodnoty jako poctivost a odpovědnost. Vím, jaká je cena odvahy a boje za spravedlnost. Když jsem se setkal s korupcí, se zlodějnami, vždy jsem řekl ne. Měl jsem možnost získat úplatek 160 milionů korun, pokud budu držet pusu a krok. Chci mít čisté svědomí a ne špinavé peníze na zahraničních kontech. Před 10 lety jsem se rozhodl vstoupit do politiky. Uvědomil jsem si, že politika bude taková, jací lidé v ní budou. Kdybych v roce 2012 nekandidoval do Senátu, nechal bych prostor podobným prospěchářům, kteří tuto zemi připravili o stovky miliard korun. Za 6 let práce v Senátu se podařilo prosadit několik protikorupčních zákonů. Přesvědčil jsem se, že se politika dá dělat čistě. Povzbudilo mě, když se Česká republika posunula v indexu vnímání korupce o 16 příček nahoru. Ale naše země potřebuje víc. Potřebujeme více poctivých správců s vizí, jak moudře naložit s bohatstvím naší vlasti. Potřebujeme více odvážných soudců, kteří budou soudit spravedlivě. Potřebujeme více diplomatů, kteří mají na prvním místě zájem České republiky. Znám řadu slušných a odborně zdatných lidí, kterým náš politický, korupčně klientelistický systém nedal šanci. Chci dát šanci lidem, kteří se nebojí a nekradou. Nadějí této země jste vy. Vy můžete ukázat politickým goliášům, že na pozici prezidenta nebude žádný prospěchář, žádný poskok globálních hráčů, ani žádný politický kariérista. Jestliže se rozhodnete podpořit mou kandidaturu, mohu vám slíbit, že si mě nikdo nekoupí. Budu usilovat o to, ať jsme respektovanou zemí, kde se vyplatí poctivě pracovat a kde je radost žít. Děkuji vám za důvěru. Děkuji vám všem, kteří podpoříte mého manžela, ať už podpisem, nebo zapojením se do týmu dobrovolníků, nebo i malým finančním darem. Každá podpora má smysl a počítá se.